Antonín Bolár před malou chvíli nezvládl první kolo kvalifikace tady na ITF turnaji v Říčanech, když podlehl českému krajanovi Matějovi Vocelovi v poměru 6-7-2-6. Tak Tondo, jak jste viděl to utkání? Já nevím, já jsem to moc nevnímal, já jsem do toho zápasu šel uvolněný. Že mi to je jedno, jestli vyhrám nebo prohraju. Možná kdyby mi to nebylo úplně jedno, jak jsem mohl vyhrát první set a třeba by to šlo i potom. No. Co podle vás rozhodlo dneska? Šestí asi. V tej breaku jsem vůbec neměl kliku, tam měl Matěj kliku, já jsem tam dal dvě pásky z nahraných forehandů, pak prase vedle nějaký jsem dal, něco vedle, tak ten tiebreak vyhrál on. A druhý set, tam jsem si dvakrát blbě prohrál service, zbytečně jednu ze 40-0 a jednou z gamblu. No. Překvapil vás v něčem soupeř dneska? Ne, nepřekvapilo mě nic, my se známe, spolu trénujeme občas, vídáme se v pořád, jo, takže tak. Vy jste se spolu potkali letos v Praze na Antuce, vzpomněl jste si na to utkání před zápasem? Jo, tak vzpomněl, no, tam jsem ve 4-0, myslím, 5-7-0-6, nevím, no, tak jako, to je jedno, spolu trénujeme občas, vídáme se, že ono je jedno, jako si spolu pak hrajeme na turnaji nebo na sparingu, no. Jaké jsou další vaše nejbližší plány? Nevím, tady budu hrát snad debla, jestli se dostaneme, pak asi do Valašského Meziříče, jestli se mi bude chtít absolvovat ta cesta, no. A nedjde? Asi jo, když je to v Praze, tak mě určitě někdo bude nutit, abych to hrál. No. Takže díky a přeji vám hodně štěstí.